nejdřív předvádička Lenka. Proto mi to tak jde. Sláva už je sníh, jedem na saních, kluci křičí, zvonek zní, jenom táta stíh. Kouká na syna, uši napíná, co to slyší v rolničkách, na co vzpomíná. Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a smích. Jau. Jau. Do prdě.